Ela non è bambino a toccare in pittino duro. Tam to ještě nemám daný ani tlumič. Se musíme podívat. Nemám. Tak. Čeho to bude s tlumičem? Já jsem se ani nevšiml. Potřebujeme něco lepší. Vedla, tak jsem ho měl na mušky už. Jajajaj, to šlo snad iba do ramena. Dobré, pojem. Čakaň. Je to to možné? To je zas můj. Ukaž se. Unáhlené. Pojď, vlez tam, jak to schytáš do hlavy. Mě nezavadzaj. Kašle na to, jde tam. Jasná smrt. Tak, pěkně dvojnožka. Uhni! Zásna, to odpračujíc. Jsou do hlavy. A jde tam další? Nejde. Nejde tam já. Zhebni ty hovado. Granát! Doprčit, tak to ne. Dobré, do hlavy. Někde z boku, jde z boku. Projeď! Doprčit. Jak jsem na ten zlé 6. Vylez. Thank you.
z granát, zdraj! To prčí, že nestihl jsem utéct. Vystreč tú lavu. Jo. Co, však som ho trefil, kurňa. Ešte ja tady zhebnem. Vylez, vylez ven. Vylez. Ale, ale. Aj, aj. Bída toto, bída.